Čau lidi, máme tady speciální video. Není to zase tak speciální video, ale je to prostě super video. A je to ze hry Battlefield 1. Je to z multiplayeru a je to z... Teď jenom to správně nazvat, myslím, že to je Rush. Jo. Je to nějaká Fall Fortress a Rush a teďka hrajeme za útočníky, za Brity vlastně a budeme útočit proti na Turky, myslím. A naším úkolem je spawnout se tady. Tady se spawnout. A dojet semka na to území, a teda na tohle území a zničit, jakoby aktivovat Ačko nebo Bčko. Teda musíme aktivovat oboje, ale nemusí to být zaraz, stačí, když odpálíme prvně Ačko, pak Bčko, nebo prvně Bčko, pak Ačko. Je to úplně na nás, jak to uděláme. Já mám teďka novou grafiku, takže testuju. Prostě je to na high. Ultra jsem neskoušel, jo. To je zbytečný dávat na mulťák ultra, jo. Protože jako k čemu, prostě budu mít detaily, když mě třeba budou dropovat FPS, a to radši prostě budu mít trošičku nižší požadavky, jakože detaily, a pojedu na stabilní FPS, jo. Takže nebudu mít žádný propady a takový. Takže máme koníka. Tady je light tank. Máme stabilních 50 FPS zatím, tak já si myslím, jako, že to je pohodička. Možná vám to na YouTube, možná to vyrendruju do, aby to mělo 60 FPS, abyste to video měli, oh shit, abyste to video měli kvalitnější a vypadalo mnohem lépe. Nic nevidím. Objective butter. Jsi ještě sráči. Máme ho, dobrý. The enemy has defused objective butter. A vlastně to musíme plantnout a oni to musí jakoby defuzovat, no. Jak vlastně bomba v CS-ku, no. Je to jednoduché, jo, na pochopení. Jinak jako vypadá to moc pěkně, ta hra se mě moc líbí, já přemýšlím, že bych si ho koupil. Jakože já to hraju na svém, já mám jakože Origin Access, jsem si platil a dostal jsem 10 hodin zdarma, jako že si můžu 10 hodin hrát tady Battlefield, jo. Takže vlastně teďka můžu 10 hodin zkoušet. Můžu nahrát vlastně 10 hodin na mulťáku nebo na, v single playeru. Single jsem natáčel, mulťák jsem natáčel jenom v betě s klukama, ale to nevím, jestli jsem dával na YouTube. Každopádně mulťák tam teďka hodím, jako řeknu to tak, že ta hra vypadá mnohem líp než ty betě. Jo, ten mulťák. Oh shit. Ty vole, jsem špatný. Vole, hetka za 61. Aj. Borec s plamenometem. Ne, s zápalným granátem nejspíš. Máme tady klasy, je tady... Jo, hned vám to řeknu, teď se musí držet mezerník. Klasy tady jsou, je tady medic, assault, což je borec, prostě co má protitankový granát, medic, znáte, support, to je na opravování vozidel a sniper. Ale já hraju toho medica, mě to tak nejvíc asi baví. Počkej, já si chcem tu spawnout, šéfe. Ty tady něco hodím málo, nechceš? Já si tady lehnu. Přeletělo to ale. Dobrý. Budeme tady trochu kempit, no, jsme... Au, au. Ty vole, oni jsou úplně všude. To je v hajzlu a musíme to hlavně rushnout a prostě to plantnout, jinak prostě jsme v hajzlu a prohráli jsme. Takže to prostě musíme prorašovat. Tyjo, to hrajou normálně asi lidi, jako co nevíjou, jak se to hraje, nebo já nevím. Jako přijde mi to tak. Come on!
z bučíky. To mám za to, že někomu chci pomáhat, ty vole, pak mě zabije nějaký kokot tady, ty vole, s nějakou takovouhle mrtkou a my prostě teďka dostáváme strašně na prdel. Ale nějak dlouho to plantuje, lidi. No aspoň jsme to aktivovali, prostě aspoň něco tady děláme, na rozdíl od těch našich opic, co máme v týmu. Jako mohli by to bránit, no ale jako znáte to prostě. Občas dostanete hrozně opice do týmu, co prostě nic nedělá, ale na všechno zerou. Tady jsou teď nějaký poklesy. Ale to jsou... Jo, ta vpravo to svítí, jak dobrý. Ty vole, kolik jich tady... Defeat, tak to bylo... To byla rychlá hra. Prostě 8 ty vole objektivů. Takže celkem 4x bychom se přemístěvali na jiném území. A prostě ti borci nic nedělali. Ty vole 6minutová hra. To mě pojeb. Jej! Nice, jsme mezi nejlepšíma hráčema. Vlastně vidíte, že já tady mám ještě 7 hodin a 7 minut můžu odehrát, takže parádička. Jo, máme tady v týmu 32, 52 a přitom dělali velký hovno ti lidi. Máme 6 killů a 6 smrtí. Skoro dobrý. Tak si dáme ještě tady, dáme si ještě jednu, protože tady ta předchozí prostě moc nevyšla, takže teďka si ukážeme, jak to vypadá, když se defendí. Jo, nejsou tady M-kom stanice, ale jsou tady telegrafy. Z těch novějších Battlefieldů, jako je Bad Company a tak se aktivovaly M-kom stanice, prostě dala se tam vybušnina a do cca 40 sekund, když se ta výbušnina nediffusnula, tak ten M-kom se zničil, a když se zničili oba dva, tak se přesouvali na další, jakoby, na jejich další základnu, jo. Jenomže, jak jste mohli vidět, tak v našem týmu jsou sami opice, co ani nevějou, jak se ta hra hraje, takže totálně, ale totálně na hovno. Takže teďka to snad bude mnohem lepší. A půjde to lépe. Loaduje to celkem dlouho, no. Ale to vůbec nevadí. Dobrý, už je to načtený. Nebo už by to mělo být načtený, jo. Defend the objectives. Nebo mi se to načítalo nějak dlouho, jo jasný. Protože já to hraju poprvý. Já tu mapu hraju poprvé, takže mě se načítala díl. Jsou nějaký poklesy FPS trošičku, ale... Nějak pohoda. Au.
heavy tank, ty vole. To je taková pičovina, ty heavy tanky. Já bych jenom z ty hry vymazal. Ale lidi, já udělám takovou věc, že já si... Video, advance, hodíme si to na medium. A vertikální synchronizaci necháme vypnutou, tak. Aha, on byl, on... Já jsem si Bčko. Dělám jedno hápko. Ty vole, dynamitem, ty čuráku, počkej, já si pro tebe dojdu, ty smrde, pojď sem, vole. Ti dám házet mi pod nohy dynamit, vole. The enemy has armed objective apples. Kam zhráš, frére, ty vole, kde seš, vole? Heavy tank, vole. Zasranej heavy tank, vole, zase. Vezmem si assaulta, ten se nám teďka hodí víc asi. Chci teďka, aby se nám hodil... We have lost both objectives. The enemies are being halted by our artillery barrage. Retreat. Bych potřeboval heal. No jenom, že tady vole sniper, tady je healer. Jenom půjde střílit. The enemy is advancing. Ty vole lidi, teď se mi vůbec, ale vůbec nedáří. Vlastně ta minulá hra, tak to bylo prostě... Ta předchozí hra, to bylo prostě úplně... bombasticky a teďka ty vole... Dejchej se. Tak. The enemy has armed objective butter. Objective butter. Lidi, zvoní nám telefon. We have lost objective. Ty vole, já jsem toho borce píchl tou injekcí a jemu to dalo hit a i toho borce dole jsem chtěl zvednout a místo toho jsem dal hit borcovi, co probíhal. Ty vole, my dostáváme pěkně na prdel. We have lost both objectives. The enemies are being halted by our artillery. Dostáváme brutálně na prdel, co to je? Flamethrower. Flammenwerfer. The enemy is advancing. Flammenwerfer. Enemy coordinates have been sent to our artillery. Coordinates have been sent to our artillery. Bravo, vole. Ale já bych potřeboval medika, lidi. Já bych potřeboval medika. Medik.
Ich brauche einen Sunny! Okay, no. To byli dementi. Místo toho, aby borci ty vole začali něco dělat. Lidi, já bych to pro dnešek ukončil, protože mě to teďka vykoplo z Battlefieldu. Ovladač přestal prej pracovat, takže uvidíme se u dalšího dílu, takže se mějte a užijte si Silvestr, opatrně, nehrajte si s ohněm, s petardama radši pod dozorem dospělé osoby, ať nepřijdete o nějaký část těla, a do nového roku vám přeju hodně štěstí, pohody, hodně úspěchů ve škole, v práci, kdekoliv. Takže jo, tak se mějte a uvidíme se u dalšího videa, takže čus.